Gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs. To není jenom špičkový parkourový sport, ale také show pro rodiny s dětmi a milovníky koní. Podrobnosti ví Veronika Šimunková. Veroniko, tak na co se návštěvníci O2 Areny mohou těšit? Na spoustu akce. Letošní ročník jsme pojali hodně akční, diváci se můžou těšit na hodně adrenalinu, na fandění, na ukázky, které ještě v České republice nebyly k vidění, a určitě se bude na co koukat. V předešlých ročnících to bylo hodně o romantice, světlech a hudbě. Bude to letos podobné? Letos vůbec. Letos opravdu jsme to pojali ve stylu sportovního show programu. Diváci se letos můžou těšit na ukázku horseballu, kterou nám přijedou ukázat profesionální jezdci z Francie a z Itálie. Kdo ještě nikdy neviděl horseball, tak je to míčová hra na koni, kde se vlastně dva týmy proti sobě snaží dostat míč, tak jako je to podobně v basketbalu, v rugby nebo v koňském polu, tak se snaží dostat míč do koše. Samozřejmě tým, který skoruje nejvíce košu, tak vyhraje. A co se týká potom dalších účinkujících, tak trick riding, což je trikové ježdění. Do O2 Areny jsme se rozhodli pozvat kaskadéry ze stáje Trojan, kteří své umění předvádí i v reklamách, v českých nebo i v zahraničních filmech, takže si myslím, že bude zajímavé sledovat, co všechno je možné provést na tryskajícím koni, například vyset hlavou dolů, udělat jigitovky se skok, náskok a tak dále. Takže to si myslím, že bude určitě taky zajímavý program. A potom ze zkušenosti z předchozích ročníků jsme opět pozvali zástupce z 4 spřeží, kteří nám předvedou svůj improvizovaný závod, a letos to bude taková bitva v úvozovkách řečeno rodiny Nesvačilů, kdy proti sobě nastoupí vlastně Radek Nesvačil, Jirka Nesvačil mladší a jejich táta Jirka Nesvačil starší. Pojedou dvě kola a bude určitě hodně napínavé sledovat, jak si poradí s dráhou, kterou jim postaví Jarda Pavel. Ten, kdo má zájem vidět show program, kdy má konkrétně do O2 Areny zavítat? Show program bude k vidění určitě každý den, od čtvrtka až do neděle, takže program bude nabitý. Nicméně určitě bych vypíchla pátek, kdy budou k vidění všechny tři čísla společně. Jinak ty ostatní dny určitě budou k vidění vždy dva programy, ale pátek všechny tři, to znamená horseball, trick riding i improvizovaný závod kočáru 4 spřeží. Tak se budeme těšit nejen na špičkový parkourový sport, ale také na show program pro rodiny s dětmi během Global Champions Prague Playoffs. Moc díky a my se budeme taky na všechny moc těšit.